tak tohle je tak velký hovno, že by ho Jarda Kovář mohl žrát celý týden. Podívejte se, jak zmasakrovali mýho hocha. Mega Mysl se vrací a bude to hodně, hodně špatný. Před týdnem jsme dostali trailer a musel jsem dvakrát zkontrolovat, že se nejedná o mobilní hru, ale o celovečerní film. Jakože pokud tohle má být pokračování po 14 letech, tak nám rovnou mohli do očí nalít amoniak, protože já bych asi upřímně nepoznal rozdíl. Dneska tu chci rozebrat, co je k čertu Megamind vs. The Doom Syndicate alias Mega Mysl 2. Přeji pěkný den se Pseudo Studios, já jsem Alderus a poslední týden jsem měl dost silnou chřipku, takže tohle video nemohlo být dřív. Nevím, jestli jsem onemocněl ze zděšení, že tohle má být sequelem k filmu Mega Mysl, ale rozhodně jsem z toho byl zaražený jako Melmanovi prdy. Pojďme se mrknout na to, co se tady stalo špatně. Možná se jedná o další projekt tvůrců Bubeníka a Princezny, odborníku na trailery, rozhodně to na to vypadá. Trailer na Megamind 2 na první pohled působí divně. Pokud se vám zdá, že postavy znějí jinak, tak se vám to nezdá, protože obměnili kompletně celý obsazení. To je dost silný varovný signál, že váš scénář k pokračování filmu asi za moc nestojí, pokud vám na to nekývne nikdo z prvního filmu. Jako celek ten trailer působí, že je tady někdo hodně sebevědomý a vůbec mu nedochází, jak špatně to celý vypadá. V zásadě to jsou random nevtipné generické hlášky, na pozadí hraje drsná rocková hudba a vypravěč přerušuje scény, aby nás fakt nešikovně hypoval. Alderus se vrací. Mám rád svrčky, ale ne v mým zadku. Těšíte se? Asi bych si měl umýt podpaží, ale teď je čas zachránit svět. Ve zbrusu novém dobrodružství musí zachránit svět. To jsem teď říkal, ty debile, ale teď je čas zachránit svět. Je tu třeba tahle scéna. Vypaluje mi oči, jak se nás snaží přesvědčit, že tam Megamysl mluví k davu lidí, ale prostě jich tam je 5. Jinak animace a dubbing všechno vypadá, jako kdyby šlo o reklamu na skem mobilní hru a je tam taky řada animačních chyb. Moje nejoblíbenější je třeba tahle, kde se záporáci z Doom Syndikátu prostě spawnou. Ta zeď tam vybouchne a oni se tam prostě zjeví, zjevně nevyšli z té díry. A pak je tu tohle magnum opus animovaný akční scény, kde Megamysl a Roxana střílí nějaký tenisáky, který se ale prostě zjevujou před jejich pistolem a viditelně nevychází z těch děr a pistole nemají nějaký knockback nebo cokoliv. Navíc Megamyslovi tam chybí stín, ale je jich víc, třeba scéna s glitchující elastickou rukou Keiko, prostě to jsou věci, které jsem si všiml na první nebo druhý přehrání, to mi neříkejte, že si toho nevšimli ty lidi, co to dělali. Ale možná prostě měli plný ruce práce přípravy nového seriálu Megamind Rules, který vychází spolu s filmem. Jo, tady si byl někdo fakt hodně jistý, že jde s comebackem Megamysly na jistotu. O tom seriálu je toho známo fakt málo. Na IMDB je dokonce jako trailer na první sérii označen trailer na tenhle film, takže očekávám, že to asi bude hodně podobný. Na IMDB je dokonce napsaný, že Megamysl vs. The Doom Syndicate má navazovat na seriál Megamind Rules. Ne obráceně, což je docela divoký. Fakt nechápu, že je za tohle zodpovědný stejný studio, co vydalo Zlouny a Kocoura v Botách 2 a které bylo ještě nedávno označováno novým králem animace, který sesadil strunu Disney. A aby byl upřímný, není toto stejný studio, ale jedná se o jejich televizní divizi, takže nižší rozpočty a asi trochu méně zkušený a hůř placený lidi. Ale k čertu, pořád je to neomlouvá. Jejich 3 roky starý film Trollhunters minimálně po vizuální stránce působí o tolik líp. Vedle něj Metro City s Megamind 2 vyloženě křičí prázdnotou, jak pustě vypadá. Tenhle film ani nejde do kin, ale rovnou na streamovací platformu Peacock, což je další důvod, proč se asi za stolik nesnažili. Možná by to prošlo trochu líp, kdyby to byl od začátku seriál a ne film, ale kruci, jestli chcete přijít s pokračováním úspěšného filmu po 14 letech, tak to musí být sakra velkolepý a ne něco béčkovýho, co ne, že by vypadalo stejně, ono to vypadá hůř, jak ten 14 let starý film. Když bychom se měli podívat na to, o čem ten film pravděpodobně bude, tak tady to
zase není žádná sláva, zápletka bude mega primitivní, prostě mega mysl, bude před svými záporáckými přáteli předstírat, že je záporák, dokud se je nerozhodne nakonec zastavit a porazit a být skutečně kladěz. Já tu mám pocit, že minimálně z těch záběrů, co jsou v traileru, že prostě scenáristé nepochopili, o čem byl mega mysl. V traileru působí jen a pouze jako někdo sebestředný. Přitom první film byl o mnohem více, o tom, jak se musí naučit sám sebe si vážit. Prostě ze začátku se nedokázal vidět jinak, než jak ho vidí okolí. Nedokázal si představit, že by mohl být někým jiným než s nálepkou, kterou mu dali, když byl malý. Udělal velký osobnostní posun a tady to vypadá, že se jim to úplně nepodařilo uchopit, nebo se jim do toho prostě jenom nechtěli, to je možný. Prostě fakt je to velký zklamání a upřímně důvod, proč se to stalo, je vcelku jednoduchý. Velmi úspěšné filmy z minulosti a jejich sequely jsou celkem snadný způsob pro studia, jak si vydělat. Zaběhlé franšízy mají jistou fanouškovskou základnu a vlastně proto se teď točí samá pokračování. A zrovna u Megamind podle mě zkouší, jak moc můžou přiškrtit výdaje, aby to ještě káplo nějaký zisk. Ale je tu pro nás řešení. Důvod, proč studia nevěří novým projektům, je ten, že novým filmům a seriálům moc nevěří ani diváci a raději zajdou na něco známýho. Pokud budete dávat šanci i neznámým jménům, pak, pokud nás bude dost, můžeme přesvědčit velká studia, že má smysl investovat do nových věcí a nežít jen z minulosti, která dá sice jistotu, ale nikdy nepřinese nic novýho. Na Sure Studios často mluvím o míň známých filmech a seriálech a že jim moc diváci nevěří, se vždycky přesvědčím já sám, protože to jsou po každý suverénně nejméně sledovaný videa na tomhle kanále. Každopádně, jestli chcete nějaký tipy třeba na animovaný seriál, tak se můžete podívat na moje nedávná povídání třeba o Hildě, Has Been Hotel, Scott Pilgrim Takes Off nebo Hayley's On It. A třeba některý z nich bude pro vás. Pro dnešek to ale bude všechno. Do komentářů mi můžete napsat počet mozkových buněk, který vám po dokoukání traileru na Megamind 2 zbyly. No a já budu moc rád za like a odběr na kanál Sure Studios. Pokud chcete, můžete nás podpořit skrze členství na kanál, jako třeba Ondřej Novak a Olav Katen na páté úrovni prezidenta Ondry, nebo jako Aronax, Matěj Delich a Kapsane 42, kteří nás podporují čtvrtou úrovní kmenovým vůdcem Elzáku. Nebo třeba jako Seversky a Wolfis, kteří nás podporují nově na třetí úrovni Dona Křemilka. Odkazy na všechno možné i nemožné jsou v popisku, zatím se mějte a čau.